Dobrý den, u další naší hodiny fyziky. To, co vidíte za mnou, to je sériová linka, na které se vyrábí automobily a to nám pomůže k tomu, abychom dnes si představili, co to je sériové a paralelní zapojení elektrickém obvodu spotřebičů. Celou hodinu začneme opakováním, připomeneme si, co je to elektrický obvod, že elektrický obvod je vodivé propojení elektrických prvků a jednoduchý elektrický obvod se skládá ze zdroje, spínače, nějakého spotřebiče a je to všechno propojeno pomocí vodičů. Spínač slouží k tomu, že nám sepne ten propojí ten obvod. On nám ho přeruší a zase propojí. No a my dnes budeme mít tady před sebou takový problém, jak zapojit do takovéhoto obvodu dvě žárovky, to znamená dva spotřebiče. Celé to začneme takovýmto pokusem. My si tímto pokusem ukážeme, jak lze zapojit dvě žárovky do jednoduchého obvodu a ukážeme si také, jaké to zapojení má své vlastnosti. Takže první způsob bude takový, že já si ty dvě žárovky umístím takto, tímto způsobem. Tady si vezmu baterii a vezmu si spínač. Teď propojím jednotlivé části tady toho elektrického obvodu. Druhou žárovku napojím. Tak, a máme elektrický obvod sestavený. Tak, můžeme vyzkoušet, že pokud sepneme, tak nám žárovky svítí. Tak, můžeme se teď podívat, jak to bude vypadat z pohledu proudu a napětí. Takže já teď si tady zobrazím elektrony, protože víme, že v kovu se pohybují elektrony. Všimněte si, ten proud protíká přes jednu žárovku, přes druhou žárovku a vrací se zpět do baterie. To znamená, ten proud je ve všech místech obvodu stejný. Tak, teď bychom se zkusili podívat na to druhé zapojení. Takže já teď ty žárovky rozmístím tímto způsobem. Baterie opět bude zde, spínač bude zde. Tak opět to propojíme velice jednoduchým způsobem. Tak, tady bude akorát ta situace trochu složitější, že já teď napojím ty dvě žárovky každou samostatně tady, takže takto jednu a tady napojím takto druhou a opět se mě to teď tady sejde zpět. Tak a dopojíme to do toho spínače. Tak toto je druhý způsob zapojení. Tak, můžeme vyzkoušet, že když sepneme obvod, tak žárovky svítí. Pokud se podíváme teď, jak to bude vypadat s elektrickým proudem, tak všimněte si ten elektrický proud, co vychází z té baterie, dojde do tohoto místa a tady část elektronů jde do jedné žárovky a část elektronů do druhé. Takže proud se v tomto místě rozdvojí, je to stejné, jak když řeka teče do dvou koryt, to znamená část proudu jde jednou žárovkou a část proudu jde druhou žárovkou. Tak, jak to bude teď s napětím, tak to bude asi nejlepší si vyzkoušet pomocí měřicího přístroje. Takže já si sem vezmu teď voltmetr a podívám se, jak to bude vypadat s napětím. Takže nejdříve zjistíme, jaké je napětí na baterii. Tak vidíme, že napětí je 9 V. Tak a teď můžeme vyzkoušet, jaké bude napětí na jedné žárovce. 4,5 V a na druhé žárovce je také 4,5 V. Takže vidíte, že to napětí 9 V baterie se rozdělilo na jednotlivé žárovky. Tím, že jsou žárovky identické, stejné, tak se to napětí rozpůlilo.
Pokud se podíváme teď do toho druhého obvodu, tak tady zjistíme, že ta baterie má také napětí 9 V. Tak a když zkusíme naměřit napětí na jedné žárovce, samozřejmě musíme sepnout obvod, tak vidíme, že napětí na té dolní žárovce je 9 V a napětí na horní žárovce je také 9 V. Takže vidíme už první tady informaci, že zde napětí se rozpůlilo na žárovky, když to tady je napětí stejné. A já ještě vezmu teď ten ampermetr a změříme proud v obvodu, takže tady vidíme 0,45 A, 0,45 A, mezi žárovkami 0,45, 0,45, 0,4. Takže ve všech místech obvodu je proud stejný, když to v tom druhém zapojení zde máme 1,8 A. Teď tou jednou žárovkou protíká 0,9 A a druhou žárovkou také 0,9 A a tady se to zase steče dohromady. Takže celý ten proud se mi rozpůlí tím, že opět jsou ty žárovky identické. Tak, můžeme ještě vyzkoušet jednu věc. Co se stane, když ta jedna žárovka třeba praskne? Tak, můžeme si to nasimulovat tady tímto způsobem, že ji tady pouze rozpojím. To znamená, rozpojím tady ten vodič, jako kdyby praskla ta žárovka. Takže já můžu ji ukázat, i ty elektrony nám pomohou, tady protékají a já v tomto místě teď povolím. Tak si všimněte, samozřejmě přeruším celý obvod, to znamená ani jednou žárovkou proud procházet nebude a tím pádem obě dvě žárovky zhasnou. Kdežto v tom druhém zapojení, když přeruším u jedné žárovky, jedna žárovka praskne, tak vidíte, že proud prochází tou druhou žárovkou pouze a tou jednou neprochází. To by byl pokus a my si to teď nějakým způsobem zapíšeme, takže rozeznáváme dvě zapojení spotřebičů v elektrickém obvodu. První je sériové, máme zde pouze jeden spotřebič a potřebujeme k němu zapojit druhý spotřebič. Tak druhý spotřebič zapojíme tak, že dáme takzvaně za sebe. No a v okamžiku, kdy sepneme spínač, to mám naznačeno tady tou červenou šipkou, tak v tom okamžiku nám začne obvodem protékat elektrický proud. No a ten proud nemá jinou možnost, než procházet přes oba dva spotřebiče. To znamená, proud je ve všech místech elektrického obvodu stejný. Kdežto napětí ze zdroje, napětí zdroje se nám rozdělí na dva spotřebiče v poměru jejich odporu. To znamená, celé napětí se rozdělí na napětí U1 na prvním spotřebiči a napětí U2 na druhém spotřebiči. Přičemž pokud ty dva spotřebiče, ty dvě žárovky budou stejné, takže dvě stejné žárovky, tak pak to napětí U se mi rozdělí na poloviny. Pokud jeden z těch spotřebičů, na v tomto případě žárovka, praskne její vlákno, tak nebude svítit ani druhá žárovka. Druhý způsob zapojení je paralelní, takzvaně pod sebou, kdy druhou žárovku zapojíme tak, že bude paralelně vůči té druhé, znamená pod ní a nad ní. A opět při sepnutí elektrického obvodu začne obvodem procházet elektrický proud, ale ten proud, který vychází ze zdroje, se mi v tomto místě rozdělí, část proudu poteče do druhé žárovky a část do první žárovky. Takže elektrický proud se zde bude sčítat z těch dvou větví těch spotřebičů a elektrické napětí bude pro celý obvod, je to vždy mezi těmito dvěma body, mezi těmito dvěma body, mezi těmito dvěma body obvodu, bude všude, ve všech místech obvodu stejné. Pokud přestane fungovat jeden spotřebič, pokud jedna žárovka praskne, tak pouze ten proud, který procházel, bude procházet tou druhou žárovkou, ta žárovka začne svítit více, ale to si ukážeme ještě na dalším pokusu. Takže pojďte se podívat, jak by to by vypadalo ve skutečnosti s reálnými součástkami. Takže v dolní části vidíte spínač a vpravo tu šedou je zdroj napětí, baterie. A já teď zapojím ty dvě žárovky do toho obvodu sériově.
takže je propojím tak, aby byly za sebou. No a pokud sepnu elektrický obvod spínačem, tak vidíte, že obě dvě žárovky svítí. Jsou identické, tak svítí stejně, stejnou intenzitou světla. Pokud jednu ze žárovek vypojím, znamená přeruším přívod té žárovky, tak vidíte, že zhasne i druhá žárovka. Pokud bychom se podívali na paralelní zapojení, tak tady ty žárovky umístíme pod sebe a přívod musí jít do obou dvou žárovek, takže všimněte si do jedné žárovky z vypínače a současně hned pokračuji ze stejného místa, tady mám vyvedený druhý kontakt do druhé žárovky. Stejně tak to musí být za těmi žárovkami, takže až projde proud žárovkami, tak se opět musí ten obvod propojit a pokračovat zase do toho zdroje. Tak a opět se můžete podívat, že pokud sepneme spínač, tak obě dvě žárovky svítí. A pokud bychom jednu z těch žárovek vypojili, vypojíme si tu horní žárovku, tak si všimněte, ta druhá bude svítit a víc. Všimněte si, že ta intenzita je vyšší. Je to vidět, že začne svítit víc, pokud vypojím tu horní žárovku. Kde se můžeme setkat s takovýmto způsobem zapojení spotřebičů, tak určitě v kuchyni máte několik spotřebičů a ty nemohou být zapojeny sériově, protože by vám to jistič v domácnosti neutáhl, takže musí být zapojeny paralelně. Samostatně musí být sporák, samostatně musí být pračka a tak dále. Tady vidíte na střeše tohoto domu jsou umístěny solární panely a ty panely mezi sebou také musíme nějakým způsobem propojit. Tak tady máme opravdu dvě možnosti, buď to sériově nebo paralelně. Další, pokud jsme dnes v době, kde se klade důraz na elektromobilitu, takže máme zde elektromobil a ten se dobíjí, jeho baterie se dobíjí elektrickým proudem, tak ty baterie uvnitř toho elektromobilu opět musí být nějakým způsobem propojeny a opět zde máme sériové a paralelní zapojení. No a osvětlení vánočního stromečku, pokud máte zrovna takovéto osvětlení, tak víte, že ten vánoční stromeček se zhasíná, takže se jedna z těch žárovek jenom vyšroubuje, tím se přeruší obvod a zhasnou všechny ostatní. To znamená, zde je zapojení sériové. Vezmeme si ještě situaci automobilu. Pokud se podíváme na takový automobil, tak zde je také spousta spotřebičů. Jsou zde světla, je zde osvětlení uvnitř, palubní desky, máte tam rádio a tak dál. Takže musíme mít zde nějaký zdroj elektrického napětí. Tím zdrojem je autobaterie, akumulátor, který je umístěn někde v motoru, nebo nejčastěji v motoru, může být samozřejmě i v kabině pod prahem pod podlahou spolujezdce. Tak a tento akumulátor napájí všechny spotřebiče ve vozidle. Samozřejmě můžeme se bavit, jestli je bude napájet sériově nebo paralelně zapojené, no tak jistě se dovtípíte, že to určitě bude paralelně, protože kdyby byly zapojeny sériově, tak by v případě, že by přestalo svítit jedno světlo, tak by vám přestalo fungovat vše v tom automobilu. Takže praskla žárovka znamená, že vlastně auto je neovladatelné. Takže takto je napojená jsou třeba světla, zrcátka, že zrcátka jsou také elektricky ovládaná, další můžou být třeba stěrače, další může být třeba centrální uzamykání vozidla, nějaké asistenční systémy, ABS, ESP a tak dále. Stejně tak, jak mohou být zapojeny spotřebiče, sériově a paralelně, tak mohou být zapojeny i baterie. My zde máme jednoduchý článek 1,5 V a máme zde tři články. Můžeme se teď ptát, proč bych je měl zapojovat sériově nebo paralelně. Tak je to z důvodu, že někdy potřebujeme vyšší napětí a k tomu slouží právě sériové zapojení. Takže sériové zapojení spočívá tak, že zapojím pěkně za sebou, takže přívod vedu do jedné baterie, z té jedné baterie jdu do druhé, z druhé do třetí a z třetí jdu ven. Máme zde schematicky jedna baterie, druhá baterie, třetí baterie. No a my už teď víme z předchozího, že pokud takto zapojím spotřebiče, tak se napětí sčítá, to znamená, zde dostanu výsledné napětí 4,5 V.
Toto je využití, kdy máme nějaký spotřebič, který pracuje s vyšším napětím. Můžete se setkat s nějakými různými svítilnami, s auty na dálkové ovládání, s nějakými drony, fotoaparáty a tak dále. Druhý způsob zapojení je, že ty baterie zapojíme paralelně, to znamená na společné vedení připojím všechny tři baterie. Opět schematicky by ta situace vypadala tady v té dolní části. A tady víme, že napětí bude ve všech místech, to znamená mezi dvěma body vždy stejné, 1,5 V, takže bude stejné i zde, tím pádem i zde mezi těmi svorkami. Ale z druhé strany víme, že zde prochází jeden proud, zde prochází další proud a zde další proud z každé baterie, takže v tomto místě se ty proudy sečtou. Na toto zapojení zase má význam, pokud potřebujeme vyšší proud. Takže někde, kde potřebujeme, aby opravdu byl silnější, to znamená opravdu třeba u toho auta na dálkové ovládání. No a můžeme shrnout, to znamená sériové a paralelní zapojení je zapojení elektrotechnických součástek v elektrickém obvodu. Každé má svoje výhody a nevýhody, to znamená u sériového máme proud, prochází všemi součástkami, všemi spotřebiči a ten proud je stejný, ale napětí se rozdělí na jednotlivé součástky. Když to u paralelního proud se rozdělí a napětí zůstává stejné. U sériového zapojení, když vypojím jeden spotřebič, nefunguje ani druhý spotřebič. U paralelního, když vypojím jeden, druhý funguje. Samozřejmě tímto způsobem můžu zapojit nejenom dva, ale můžu zapojit klidně tři, čtyři, pět a tak dál. Vánoční stromek, tam máte třeba těch žároviček 10, 20. Samozřejmě vše je to za předpokladu, že propojím ten obvod spínačem. No a stejným způsobem můžeme propojit baterie sériově nebo paralelně. Pokud je propojím sériově, dostanu vyšší napětí, pokud paralelně dostávám vyšší proud. Využití sériového a paralelního zapojení jsme si ukázali, takže dá se říct, že kde máte více než jeden spotřebič, jsme na 2, 3, 4, 5 a tak dál, tak musí být zapojený buď to sériově nebo paralelně, anebo je tam nějaká kombinace sériového paralelního zapojení. No a to by bylo vše z té dnešní hodiny, jenom připomenu ještě kanál, na kterém najdete další videa do fyziky a také do matematiky, anebo si přímo nastavte odebírání celého kanálu, a žádné video už vám neuteče. Mějte se pěkně a u další hodiny se těším na shledanou.